jsem pak přibral něco vlevo. Zahranou. Tak potom, no. Já taky nejsem bukuje jak bohemnej. Vidím z toho, že jsem menší, vole. Tohle si zapamatuji. Tady jak má ruku, spodí. Tohle. No ten to má ten spodňák. Tak tady máš jeden, tady druhý. Tak tady. A jo, tady. Tak přímo tohle to, to miluju.
voda, ale to je vidět jak... No, ať to tam vykrcat. Odkaď půjdeš, z řetězů? Ty řetězy stají za hovno? Tak tam nech to, do toho nejtu cvakni na MS-ku. A slez do toho nejtu. Cvakni tam, já tě spustím a je to, jestli se bojí. Tak tam cvakni tu, normálně preso. No tam necháme, až tam vylezem, tak to vyberem. A počítáme dole to.